Takže všechny zdravím z amerického Columbusu, Ohio. Takže přichází strana, takže opět druhé místo. Já jsem takový smolař, prostě svět druhý, Arnold Classic druhý, z druhé Arnold Classic druhý. Takže sběratel stříbrnej. Gratuluju. Díky straně. A ten frajer byl na naštěstí. Jo, byl. Vyřezaný. Neměl 30 rovných, měl spoustu chyb, ale vyrysoval byl strašný. Byl připravený brutálně. Řeknu těm jednu věc, já jsem dělal na první místo a nepomohlo to. Já jsem to bral, že prostě klasická kulturistika ve estetice mu chyběly nohy, měl spoustu defektů. Tentokrát se hodnotila připravenost, no teoreticky jaksi na opačné straně, než stojím já, no, ale tak asi to tak má být. Takže druhá rozbírky 2012-2011 a tímhle se loučíme s klasickou kulturistikou a s druhýma místama. Tady, Lechu, tady. Pár póz na závěr a tím to končíme. A možná i dobře, že to bylo tak, že se tak dlouho netrápilo. Efektivně furt to tahoucí od co rád dělá, no, chladno. Takže jo, děkuji za natáčení. Děkuji. Dobrý. Co už? No, Když bych já byl druhý na Arnold Classic. Udělím se s jedním druhým.